tak pojďte se mnou tleskat. Pojďte. Příběh nekončí, když rozsvítí se světla v sále, a nezačíná, když se v sále se šeří. Dobrodružství na nás čeká neustále, stačí jenom více dveří. Tak zase příště na shledanou, tak zase příště, čau a pá! Projdeme spolu pohádkovou bránou, tak zase příště, čau a pá! Poznali jsme spolu nové kamarády, Naty, Lůca, Karol, Krýdo jsou teď přátelé, aby člověk zažil další eskapády, starší ráno vylez. Představení ještě neodcházejte, protože pokud budete chtít, my tady na vás počkáme a můžete se všichni s námi vyfotit. Jste pro? Ano, líbil se vám dnešní koncert? Ano? Ale hlavně také nezapomeňte sledovat náš YouTube kanál, protože brzo tam budou nové písničky. Těšíte se na ně? Ano, my se taky těšíme, tak ahoj! Zase příště na